jsme přání sněhurkou se stát. V noci do svítání sny si nechat dát. O tom, že princ přijde stejný na vlásek, jako ten, co zná ho celý pjásek. Mívali jsme přání sněhurkou se stát. Princ však nebyl k mání, tak pak akorát. Její ty paslíky přáli jsme si mít, v noci prosmejčili celý byt. Za sebou, za sebou, za sebou špacír louká. Za sebou, za sebou, za sebou ten pasličí zástup. Za sebou, za sebou, za sebou od dětství je znám. Jenom jestli jejich sedm si přepočítám. Jenom jestli jejich sedm si přepočítám. Dětství už je v háji, i vysněný svět. Sněhurka, kdo zná ji, ta tam jak by smet. Mnohé člověk ztrácí, tak v mé paměti zůstalo jen těch pár skrčků pro děti. Za sebou, za sebou, za sebou špacír louká. Za sebou, za sebou, za sebou ten pasličí zástup. Za sebou, za sebou, za sebou od dětství je znám. Jenom jestli jejich sedm si přepočítám. Za sebou, za sebou, za sebou špacír louká. Za sebou, za sebou, za sebou ten pasličí zástup. Za sebou, za sebou, za sebou od dětství je znám. Jenom jestli jejich sedm si přepočítám. Jenom jestli jejich sedm si přepočítám. Muži jsou milí, jsou roztomilí a jsou naši. Takhle si nás představují a takhle nás vidí. Vážené přítelkyně, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer v dámském kabaretu, který tentokrát vysíláme přímo z ateliéru Ona. Jenomže kde je on? On? Hmm. On. Tady je. Ano, tady. Tak to je náš mistr, prosím. Ano. Ne, toto je zahrada, toto dům, mistr bydlí zde, říká naše domovnice k návštěvám. No a toto jsou všechno moje díla, že? Mistře, jak vidím, tak námětem vašich děl jsou převážně ženy. Můžete nám říct proč? Ale to je přece jasné, ne? Jsou tady ženy. Ano, pardon. Jak bych to specifikoval? Tak žena je pro mě bytost všestranně inspirativní. Jednak za prvé svojí fyziognomii a za druhé, no, někdy jenom tím, ano. A mistře, když se tak díváme na vaše obrazy, skoro všechny nám připomínají díla jiných malířů. Je to náhoda nebo záměr? To je tvůrčí náhoda, na jejíž... Ne, tvůrčí záměr je to, na jehož začátku byla tvůrčí náhoda. Tak ano, totiž já jsem jako mladší, ještě začínající chudý umělec, jsem zkusil namalovat obraz Moni Lízy. A pak jsem to zkusil jenom tak samozřejmě z legrace tu kopii prodat jako originál. Budete se divit, vyšlo to. Ano. No, ruka třímající štětec se zpevnila, páteř napřímila, ostych zmizel. Promiňte. Prosím. Nás to sice velice těší, že jsme vaším námětem, ale prosím vás, nechcete přece tvrdit, že to, co jste právě přinesl,
že to jsme my. Ale to bych si nedovolil, ne, k našim ženám bych si to nedovolil. To jsou avignonské slečny, to je ještě vlhký Picasso. A kdy pak se začnete živit svojí původní tvorbou? No tak samozřejmě, až budu mít jméno. Lidé napřed kupují jméno a potom teprve umění. Je to úplně opačně než v lásce. Tam, ano, tam musí být napřed umění, že znáte to. A potom teprve potom jméno dostanete, že? No. A když to nejde kvalitou, tak to musí jít kvantitou, jsem si řekl, ano. Takže jsem namaloval, podívejte se, já vám to vysvětlím, takhle. Leonardo da Vinci za celý svůj život namaloval jediný obraz Mony Lízy. Já do této chvíle 31 dám. Aplaus, ano. 31, ano. 31 šťastných majitelů Mony Lízy. A za 15 stovek, no? Počkejte, to dneska seženete. Počkejte, a nemáte strach, že se majitele těch vašich originálů jednou sejdou a udělají vám z vašeho krásného obličeje takový malý kubistický portrét? Ale vůbec ne. Oni se scházejí samozřejmě a na těch svých schůzkách se neustále hádají, který obraz je ten pravý. Dobře. A co byste chtěl vzkázat mladým začínajícím výtvarníkům? Ano, tak já bych chtěl vzkázat našim mladým, jak se to říká, začínajícím výtvarníkům, aby se nebáli nevyšlapaných cest. A přeju jim k tomu hodně vlivných přátel. No. Teď mi prosím vás, omluvte. Já mám vzadu rozdělenou Sáru Bernardovou. Je to srdce se mucha, velice jemná práce. No to víte, Myša. Tak se zdá, že jsme si nevybrali právě ten nejlepší ateliér. No, to ale sice ne, ale je tady krásná atmosféra. A hlavně kopie obrazů, které nám představují ženy v různých dobách. A my toho využijeme s fantazií nám vlastní. Takže šup do středověku. To už je středověk. Podle mě jo. Tma a chlad? No podle mě je noc. Jůžské. Teda já vám něco povím. Hmm. Někteří muži ve středověku už vypadali jako ti dnešní. A hele, středověký Prazdroj. Národní podnik Plzeň. Založeno roku 1842. Hmm. Už zase, já nechám ty rekvizitáře zmrzka. To, co tady chrápe, se jmenuje Matěj Formánek a je to pražský malíř. Živí se malováním obrázků mladou. Za jeden den jich udělá dokonce 10. Hmm, to je slušný výkon. Hmm. Obrázek buď to prodá, anebo je vymění rovnou za jídlo. Ale je to chudě. S velkým plátnům se nedostane totiž. Nedostal až do této chvíle. Já slyším dusek koňských kopyt na kamenné dlažbě. Opravdu? A cítím, že právě teď se uděje v životě tohoto umělce onen pověstný zlom. Hej, pane! Mazalec káve! Promuňte ty žoku vína. A na co? Na nohy. Jo? No tak, pane! Zpamatuju se! A co se... Co tady děláte? Není... Pan Jindřiš z Rosenberga. To je on? On je, vaše jehnosti. Bylo mi donešeno, že jsi velmi zručný a rychlý malíř. Držobu, formáne. Správně, malíř. Chtěl bych od tebe obraz. Životní formát. Ano, budu pracovat milosti ze všech sil, abych důvěru ve mě kladenou nesklamal. Držobu, formánek. Ten obraz, ten portrét, to bude moje paní. Ano. Anežka z Rosenberga. Ano. A ten obraz chci mít do rána. Je, já to věděl, do rána to nepůjde milosti, lidi, já tvojí paní ani neznám. Moje paní je zde. Ráno. Ale dám ti za tu práci 50 kop grošů. Já jsem asi, milosti, to číslo přeslech. Nemohl byste při vašem věku to ještě zopakovat. 50 kop grošů se platí, pokud vím. Ano, já vím. Pokud vím. Já vím. Teď jsem to věděl, Já vím, za obraz veliký 1,5 krát 2 metry. Správně. Přivejte moji paní.
Opatrně. Tohle je moje paní. Ráno, než ten... Kohout. Správně, kohout. Než zakukrá, přijdu si pro dílo. Ano. Spolehněte se, mistře. Soudři. Co pak? Šák, vypadněte. Je 50 grošů. Za to je dům a 54 krav. Dům nebo 54 krav. Jedno nebo druhý, ale stejně je to hodně. Paní, posaď se tady, ať vypadáš výtvarně. Ať jsme brzo hotovi, paní. Než zakokrhá ten, no jak si na něj ten tvůj nemohl vzpomenout. Kohout. Ano, kohout. Ne, paní, nechme toho. Tak, paní, máš dobrého, hodného a hlavně bohatého muže. Tato kombinace už je dneska na vymření, paní. Až na to, že mě chce dát zítra ráno zazvít. No to víš, každej máme svý, že? No tak si pospěš, mistře, pospěš si. Ano, dělám, co mohu. Počkej! No, slyšel jsem dobře. Řekla si zazdít. No ty žertuješ, paní, to není. Ale ne, mistře, v takových věcech se nežertuje. Jsi přece malíř. A viděl jsi jeho a vidíš mě? Ano, paní, jsi vlastně ještě krásná, kypřící dívka. Ano, mistře, téměř ještě dívka. Ano. A můj muž je válečník a dědek. Dědek. Ne. Paní ne. Víš, jak jde o zakázku na 50 grošů, tak to já nemluvím, mlčím, nevidím, neslyším a nemám názory. A makám. Tak, hezky. Tak. Počkej, ale proč tě chce vlastně nechat zazdít? Načapal mě s milencem. Ale? Ano. Považ sám, mistře, v 19 letech a už poprvé zazděná. Řekni sám. Jako umělec a jako muž. Ano. Není to škoda? Ne, paní, budeš se krásně malovat. Nádherně se budeš malovat. Ano, neboť máš nejenom krásné a velké oči. Ano. Já jsem, mistře, slyšela, že v některých pokrokovějších zemích a vyspělejších zemích už se ani nezazdívá. Je to možný. Dívají se tam na ženskou nevěru věru moudřejším pohledem. Ne, to zbytečně mrkáš, paní. Zbytečně, tím okem pracuješ zbytečně, paní. Podívej se, já ti něco řeknu. Když jde o 50 kop grošů, tak jde i erotika stranou. Já jdu pracovat, než to zakokrhá, víš? A tajnou chodbu z tohoto stavení nemáš, že? Ne, tady vůbec není východ, ne, tady jenom příchod, tak. Slyšíš ho, už je tady, a já mám jedno ňadro. No to mi jde rychle. Dobrý den. Hned to bude. Jsi hotov, mistře? Ano, jsem hotov, milosti. Ukažte. Ano, víš to. Ukažte. Milosti. Co tomu říkáte? Už je to hotovo. Víš, ona mrká. No. Na koho mrká? Ale milosti, proč na koho? Třeba mrkala prostě, tak to tam je, no. Ne, já jsem nikdy nemrkala, nikdy. Ale jak to, že nemrkala? Ne, já bych to přece jinak nenamalovala. Namrkala, protože mrkala, no tak jsem to tam namrkal, že jo? Tak jsem, no prostě, já to vidím, to namaluju. Pane, skončeme to. Ne, určitě mrkala, já jsem v tom, ne, určitě mrkala, podívejte se. Já, má tik, určitě má tik, a takže stále mrkala. Ano, má tik, pánové, má tik. Tolik nekřičí. Můj pane, zdá se, že se zde jedná o zázrak. Do obrazu vstoupilo moje špatné já a tvá Aneška, můj choti a pane. Stojí před tebou čistá a ctná jako lilie. To zní pravděpodobně. Já jsem ostatně nikdy nevěřil tomu, co jsem na vlastní oči viděl. To já už dávno, milosti. Já vím. To jsi přeci nemohla být ty. Ne, já si docela určitě vzpomínám, že jsem to nebyla já. Já jsem přece ctná a počestná vdaná žena. Pojď na má prsa, moje holubičko bílá.
Takže se zazdívat nebude. Ale bude, ne. Bude. Zazdíme tuhle. Chopte se jí. Ne, jí, ne mě, jí, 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 ne mě. Tak Jízek. Vrahovník. Je. Ale je ty. Doufám, že budeš zítra večer doma. Přijde moje špatné já. No, měli pravdu. Drž hubu, formánek. Dobrá nějaká anekdota o malířích, ne? Já bych jednu znala, ale ta už je tak stará, že je přímo klasická. Jednou jistý mladý malíř Olíva dostal od profesora Hlávky stipendium na cestu do Paříže. No ale dny plynuly, týdny plynuly a Olíva se pořád neměl k odjezdu. Naopak trávil čas v hospůdkách, ve vinárničkách a docela se mu tady líbilo. Profesor Hlávka ho jednou načapal v takové hospůdce a poslal mu lísteček po Čišníkovi. S prostou otázkou. Paříž? No a Oliva mu poslal rychle odpověď. Jo,
spařím. To můj muž si asi hraje na Olivu. Jenomže stipendium mu na to musím dávat já. To je jako u nás. Po Budvaru je hodnej to. Jo. No můj chlapec, ten pije visku. Kvůli krevnímu tlaku. Tak moment, moment, já bych se chtěla taky vyjádřit. Já netvrdím, že dnešní muž jak si tráví veškerý svůj život jenom v mléčném bufetu, to jistě ne. Ale postavila bych proti celé armádě alkoholiků stejnou armádu abstinentů. Tak například můj muž. V podstatě je to taky malíř, protože na škole měl vždycky zkreslení jedničkovi. A nepije, prosím. Postav se. Tak, muž, abstinent, takových, jako je on, jsem vychovala celou řadu. Tak, a teď tady všem pěkně a hezky nahlas řekni, jak jsi vypadal, než jsme se spolu seznámili. Jsem vypadal strašně. A to je ještě co? To je slabé slovo. Ano. Prakticky naprosto, naprosto vyčerpaný člověk. Tak a teď všem řekni, jak teď, co jsme spolu, jak teď žiješ? No teď, od té doby, co jsi ze mě udělala člověka, tak já žiju plným životem. A co je to plný život? To je plný, to, no to, to přece znamená, že, po, že spolu co? Často jezdíme na čerstvý vzduch. Ano, a co děláme na tom čerstvém vzduchu? Tam se díváme na, na krajinu. A co ještě? No, nebo se díváme jen tak, no. A neděláme náhodou ještě něco. Když tak spolu sami jsme v poli na louce, nad námi skřivány, tak co často děláme? Zpíváme. Tak. A co zpíváme? No, my zpíváme cokoliv. Celou řadu písniček zpíváme. Na té louce zelený, klobouček, péro na kloboučku, tam, kde se stýká umělníka. To je sice hezká ukázka, ale myslím, že jsme se dostali poněkud jinam. Ano, to máte jistě pravdu, ale já jsem tady chtěla na mém muži, taky malíři, demonstrovat a ukázat, že to s nima vcelku jde. To jste hodná. No, měli bychom ukázce zatleskat, ne? Takže jsme viděli, co může žena z muže udělat, když ovšem chce. Takže vlastně jenom díky nám, že nám se muži nepotulují po světě jako bezprizorní barbaři. Mm. Jasně! Jde jen o to, nemazlit se s nima. Tak se zase podíváme o několik století zpátky. Píše se rok 1632. A do své vlasti se vrací jeden malíř. Prrrr, zastavte oři, jsme doma. Ach. Tak, a zase doma ze sluné Itálie. Ale kudy? Tudy nebo tudy? Ach, do Itálie to bylo lehčí, protože všechny cesty vedou do Říma, ale zpátky je to horší. A ne, tohle rozcestí já znám, to si pamatuji. Mýlíš se, Karle Škréto Sotnovský ze Závořic? Co to? Na tomhle rozcestí si přece nikdy v životě nestál. Ale, a kdo pak ty jsi, krásná masko? Jsem tvůj osud, milý Škréto. Ale to je jenom taková legrace, ne? Ne, že by mě má vlast vítala žertem. Tak ty jsi skutečně osud? Ano.
Takže toto je osudové rozcestí. Samozřejmě. A ty samozřejmě víš, co se stane, když půjdu tudy. Samozřejmě, že víš. A samozřejmě víš, co se stane, když půjdu tudy. Samozřejmě. A samozřejmě nepovíš. Ne, ne. A co takhle osudová, kdyby si jednou výjimečně takhle prstíčkem naznačila nebo nějakou částečkou tělíčkami naznačila. Zadrž, Karle Škréto Sotnovský. Ale! Další maska! Ne, ne, já jsem civil. O, pardon. A jdi radši za dveře, my si potřebujeme o něčem poradit. Poradit, dobře, ale pospěšte si. Krčmy u nás zavírají včas. Tak to jsem sama zvědavá, jak to dopadne. Tak co mu poradíme? No právě. Když se vydá cestou první, stane se komorníkem při dvorních deskách a získá šlechtický erb. Ožení se, zbohatne. Dožije se požehnaného věku 50 let a bude mít 6 milých dítek. No tak ale, co by chtěl víc? To je skvělá cesta, poradíme mu, zavolejte ho hned. Počkejte, má to jeden háček, úplně přestane malovat. No co? Podívejte se, co by maloval. No, bude mít peníze, tak... U chlapa je důležitý, aby byl zdravý a bohatý. Přesně tak. Malovat, to může po večere. Tak já vám ještě pro jistotu řeknu, co ho čeká na cestě druhé, ano? Ano. Tak vydali se cestou druhou. Stane se občanem staroměstským, bude mít spoustu zakázek, dokonce od samotného císaře. Roku 1644 bude přijat do bratrstva malířského. Ožení se s půvabnou mladinkou Veronikou Grünbergerovou a ve věku 70 let bude mít souboj s nizozemským malířem Otaviánem Pierim. A Škréta tohoto soka, který je o 40 let mladší, v souboji zabije. Co tomu říkáte? To je cesta druhá. No, to tak já si myslím, ale to ne, ta první cesta je lepší. Zavolejte ho první cestu. Počkejte, pro jistotu dám o tom hlasovat, ano? Kdo je pro cestu první? No, samozřejmě. První cesta. To nebudu ani počítat, rovnou ho zavoláme. Škréto. Škréto. Ano, takže. Takže. Kudy? Tudy. Tudy. O, děkuji vám, krásné masky i vám, dámy. Malý moment. Když půjdu tudy, budu hodně malovat má pošetilá masko? Nebudeš malovat vůbec. Vůbec. No, děkuji vám mnohokrát i vám, dámy, všem nashledanou. Malovat si můžeš po večere. No, teda já vám něco povím. Málo který mužské kary si dovede vážit dobrýho bydla, víte? Mě? Mě už opustili tři. Tak co si budeme povídat, ne? Tady vidíte, že chlap udělá vždycky všechno opačně, než mu poradí žena. No jistě. Někdy ke své smůle, někdy ke svému štěstí. Ale radši si pojďte zatancovat. Jdem. Máme krásný test. Jaký je váš partner, jaký vážně jest. I když o všech testech říkáš, víme svý. Já chci poznat, jaký bys byl v našem manželství. Tak se bez protestu, pojď rok tomu testu, volno ke mně cestu máš, jestli zvůz. Temu, co rodině chce vládnout, nebo se dáte ženou vést. Nemáte chybu vůbec žádnou, na to se táže tenhle test. Chodíte domů se tou krátkou, ceníte malou ženskou lest. Já znáte na co klíčí látkou, na to se táže tenhle test. Dáte ženě kytku, jen tak pro radost. Můžete doma, myslíte, že dost. Neděláte vždycky jen to, co je vám hod. Kdyby znal pravdu, nemáš ani bod. Tak se bez protestu, postrop tomu testu, můžeš ještě nestu lhát. Ještě chvíli sníš, si jen tak rád. Nemůž, co rodině chce v
zvládnout, nebo se dáte ženou vést. Nemáte chybu vůbec žádnou, na to se táže tenhle test. Chodíte domů se zlou krátkou, ceníte malou ženskou les. Já záte na cukní žilátkou, na to se táže tenhle test. Kde pak je mistr? Tady, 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 již jsem tady. Ano. Pozor, dámy, to je 32. 32. originál Mony Lízy, co? Úžasné. Počkejte, počkejte, mistře, my bychom se vás chtěli na něco zeptat. Mohl byste nám říct, co je to vlastně krása? Ano, krása. Tak já to řeknu za sebe třeba. Krása je, když ráno vstanu, nic mě nikde nebolí, že je nádherná, je počasí, je sluníčko, že ozve se zvonek, já jdu otevřít, tam stojí krásná pošťačka, že? A nese mi 200 korun přeplatek. Jenomže za elektřinu. My myslíme, co je to krása obecně. Aha, myslíte jako, ano, já to řeknu lapidárně. Krása, objektivní krása je, když, no když kolem vás není nic ošklivýho. Prosím. Já si myslím, že krása je relativní. Ano, to je velice správné. To je velice... Krása je relativní, ano. A nejkrásnější relativního je co? Aha. Nechám no, na vás. Relativní, relativita předmětů, relativní předměty, kopie. No, už jsem vás navdala. Kopie předmětů, že? A já za nejlepší a nejkrásnější předmět považuji především tedy, pro mě to je koule, abych to tak řekl. Ano. Koule. Koule. Koule, jo. Fakt jste řekl koule. No a co? Jste to slyšeli. No, no co? Poslyšte, nechtěl byste mě vlastně urazit? Ne. To jste si sem klidně mohl přivést někoho hloupějšího. Počkejte, paní, on to mistr tak nemyslel. Já jsem to nemyslel. Ne, určitě, já jsem to takhle nemyslel. Já jsem to možná špatně sformuloval. Já jsem myslel, že koule je nejkrásnější jaksi těleso. Tak víte co? Ne. Pro vás. Já nejsem žádný těleso. Madam. S Bohem. Madam. Mistránku. Madam, my jsme přece měli taky... Mistře, no tak si to tak neberte. Ale neberte. No řekněte si, pro jedno kvítí slunce nesvítí. No jistě, no. Že nesvítí. Víte, kdo to byl? Tady ta dáma si ode mě koupila už 5 originálů Mony Lízy a dneska si chtěla koupit 6. No, já se z toho zblázním. No. To je kvůli těm vašim pitomým otázkám. 1500 mám kvůli tomu v čudu. No. Takže mistr je v čudu a ještě se nám z toho zblázní. Takže my se raději podíváme do současnosti, jak to vypadá, když se zblázní ženské srdce. Dobrý den. Ale ne. Jan Goethe. No to je milá návštěva. Posaď se. Dobrý den, paní doktor Faustová. Načty oficiality. Jestli se dobře pamatuju, tak už jsme si přece tykali, ne? Ano, to je pravda, ale již je to dávno a já se ostýchám, já se neodvažuji. Z vás se zatím stala veliká, veliká osobnost ve výtvarném umění a já, škoda mluvit, tak... Ale je ne, no tak děláme přece oba stejnou práci, ne? No. Teda, já obrazům rozumím. No a ty je maluješ, tak ukáž. Ne. Obraz. Ano, rozumím, ale... Zase abstrakce. Ano, abstrakce. A název? Název je, tak mě napadl, nahážena před vstupem do vany. Vidím, že se ti název příliš nelíbí, ale taky by šlo takhle, jako vana před vstupem nahé ženy. No dobře, no. Co? A poslyš, proč ty se někdy nepokusíš? O něco realistického. No třeba realistický akt.
realistický akcent. Ne, to realismus já jsem překonal, protože viděné a slyšené vidím prostě daleko lépe a daleko lépe se mi to vyjadřuje, že... Ale samozřejmě, a druhý důvod je, že jsem vůbec nenašel, jak jste mi vynikajícím způsobem radila, nenašel jsem prostě vhodný ženský model, který by mi stála, no, jak si jen tak. Důležitým předpokladem umělcovy tvorby je přece znalost stavby. Čeho? A skutečných proporcí lidského těla. Ano, ale já jsem, věřte mi, nenašel dokonalý ženský model. No a co já? Ty Johanko? Ano. No Johanko! Ty skutečně bys... Ano. No s tvojí pomocí mi to určitě šlo. Ano. No Johanko, to... A myslíš si, že opravdu bych mohl přijít? Samozřejmě, kdykoliv budeš chtít, no, milý příteli. Johanko, no já si jdu pro malířské náčiní. Ano. Ano, přinesu láhvinku, že? Ne. Ano, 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 ano. A dáme ano. Se rychle do díla. Ano. Do díla, ano. Johanko. Krucinál, tak být o 20 let mladší. To by byly obrazy. Pojď. Proč ne? Mé jméno je Mefistofeles. Mefistofeles? Mefistofeles, paní doktor Faustová. Ovšem vás udělat o 20 let mladší, to může udělat pouze ďábel. Mimochodem, víte, že to máte velice příjemně zahuleno? Tedy, při mé touze být znovu milována, při mé znalosti cizích jazyků a historie, no, zkrátíme to, že? Ano, ano, samozřejmě zkrátíme to. Obchodní jednání se musí, všechno musí být rychle a jasně, ano. Že? Takže. Posadíme se, ne? Posadíme se, ano. Já mohu tedy nabídnout toto. Splnění tří přáníček, ano. Že? Záloha podpis krví pochopitelně zůstává a potom splatnost duše je do 5 let od podepsání smlouvičky. Jen do 5 let? Do 5 let. Ale dřív to bylo až do konce života, víte? Ano, ale dneska jsou jiné podmínky, to víte. No lidí z duší je čím dál tím méně. Takže co, paní doktor, podepíšeme? Tak jo. Čert to vem. Výborně, velice rád. Takže první přáníčko, to máme. Omladit o 20 let, že? Ano. Omladit o 20 let. Druhé? Druhé, abych byla věčnou inspirací malíře Jana Goethe. Znáte, že? Ano, ano, najdeme ho, najdeme. Tak, a třetí přáníčko, se těším teď. Třetí přáníčko? Ano. Mně ho nic nenapadá. No, tak to vůbec nevadí. Jestli dovolíte, tady na zadní straně budete mít... mé... telefonní číslo, adresu a jméno znáte, že? Ano, Mefistofeles. Tak kdykoliv si vzpomenete, můžete zavolat. Takže prosím. Jestli dovolíte, teď to trošičku píchne. Děkuji. Ne, to nic. Tady, prosím. Ne, tam... Promiňte, druhou ručičku. Tak. Tady, tady, tady. Tak. Výborně. A je to v pořádku. Já vám mnohokrát děkuji. Já taky. A poroučím se. Faustová Goethová, doživotní realistický model Jana Goethe, prosím. A to seš ty, Jene. Copak? Ty jsi zase vyhrál? A samozřejmě na můj portrét. Takže to večer oslavíme. Pusinku. Papa. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Faustová. Mefistofeles. A copak, vy jste za posledních 5 let stihli pouze portrét? Ne, ale on je Jeník velice žárlivý. Moje akty schovává do vedlejší místnosti. Dáte si kávu? Ne, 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 děkuji, děkuji. Já nemám na starosti jenom vás. Dovolíte? Ano, samozřejmě. Jo, pardon. Ukažte. Dejte si to někam. Toto uteklo, že? Ano, ano. Ale mám ještě třetí přání, ne? Samozřejmě, ovšem dušička. Samozřejmě, rozumím. Samozřejmě. Víte, co bych se vás chtěla zeptat? Prosím. Co vy tam u vás dole považujete za krásné a dobré? Ale krásno a dobro, to jsou odbité veličiny. Víte, dobro je to, co podle vašich lidských etických měřítek je u nás zlo. Takže
to třetí přáníčko. Tak víte, co bych chtěla? Ano. Abyste namaloval můj portrét. Samozřejmě. Já? No samozřejmě, vy. Tadyhle máte skicák, tady je tuška. Prosím. Moment, opravdu? To ano. To je přání? Ano, to je moje třetí přání, třetí a realisticky. No tak, prosím. Dovolíte. Tak to máme jednu boku, druhý boku, třetí. Promiňte, už to je. Třetí přání? Třetí přání, ano. Nezlomte se nos. To opravdu je velice těžké. Ne, ono to nejde, to... Dovolíte? Realisticky to opravdu... Tak toto je prý můj portrét. Milostivá paní, takhle podvést slušného poctivého ďábla, to vám tedy moc krát děkuji. Smlouva je tím pádem neplatná, to zas budou dole řeši. Já se vám poručím. Už moudrý Seneca řekl, kdo zná, co je krásné a dobré, nemůže dát ničemu jinému přednost. Naproti tomu, kdo to nezná, nemůže nic krásného ani dobrého udělat. A když se o to pokusí, udělá to špatně. No a tím bychom mohli, milé přítelkyně a milí přátelé, vlastně skončit. Tak a náš dámský kabaret se pomalu chýlí ke konci. Opustíme náš pohostinný ateliér, kde jsme se tak trochu podívali na umělce a ženy kolem nich. A nebo na ženy a umělce kolem nich. Moment, pardon, že ruším, ale mě tak čirou náhodou zbyl jeden originál Mony Lízy. Kdyby měla některá z dívek a dám zájem, ať přijde dozadu. No. Dámy, neváhejte. Originál Mony Lízy do každé domácnosti. Vládno, mír a paletu, poznali jste umělce. V kabaretu, v baretu, co si denně v rumělce, v okruba i v bělobě, štětečky své maže. Pak zamaže na sobě, pak zamaže na sobě, pláští, pláští paže. Maluje rád divoce, není ani žádným světcem. Talíř na něm ovoce, špachtlí nebo dlouhým štětcem. Maluje rád krajiny, raději však dámy. Řádí celé hodiny, dokávat má rámy. Nartech vysně v hrdiny, perspektivu má v oku. Kreslí hory, doliny, nebo křivky ženský boku, až se pustí do aktu, vyvalené budeme.